Takže zdravíme země a pánové, vidíte u mého dalšího vydání ze série Asphalt 9 Legends. Doufám, že se vám tohle video bude líbit. Pokud ano, tak mějte like a odběr. Pokud ne, tak mějte dislike, mi to vadit nebude. Pokud nechcete přijít o mé další vydání ze série Asphalt 9 Legends, tak vedle odběru máte malinkatý zvoneček. Když na něj kliknete, tak nepřijete o mé další vydání ze série Asphalt 9 Legends. Takže doufám, že se vám tohle video bude líbit a já už nebudu dál zdržovat a jdeme na to. Jdeme ohled do kariéry. Takže tady toho ještě máme plno. A jinak jako máme tady otevřenou i druhou sezónu, takže já první musím dělat první sezónu, pak jim nejde další. Tak, tady my musíme zvládnout jenom na jeden něco jedno, tak co to tu máme? Jaj, to je přestěn do charge, ok. Dáme play. Escape, furt escape, co to asi je, ty vole? Já nevím furt, co to je escape. Já furt nevím. Na první místě jsem dojel v mém závodě. A nevím, co to je escape. Dáme si závody s policajtama, uopla, hned ho zlikvidujem, toho taky. Sorry kámo. A šup ho tam dolů. Umí pičku. Toho taky sundáme. Toho taky. Jo, tak tady jsme jednoho jsme dali, šubo tam, tak dalšího. Dalšího sundáme, tak. To se mi líbí, jo, další tu je, tak ho sundáme. Ne. O, tu má jsme, ty piču. Tak ho tam otočku jednoho sundáme, dalšího sundáme. Tak hopla. Hopla. Toho si dáme vzora, tak. Tak, dva si dáme jednu ranou. Uf, wow, tak to byl okol. Další dole, kůvo tam. Tak, toho si dáme, kův. Jak to? Jak basti? Co to meleš? Přeletěl jen... Nevádí. Miss out. Tady dáme claimy. Nech. Nevádí, to je přeletění ohledně bariéry, to se pomyslí týzova. Jdeme když tak na další závod, ať se někam posuneme, si nebo všichni závody jedeme na konci. Tady jsem ve závodě si měl nečistě vyhrát, ok. Tak doufám, že se nám to podaří mě na poprvé zbytka, že jako fízlu jsme je docela zlikvidovali ve třetím. Postla a hned tam do zrychlíku. Páně kolem lampy, tak a nitro, jdeme je dohnávat pomalu jistě. Tak, nitro. Hopla, sundáme ho hned dolů.
kámo. Tam máme to v kapse. Next. Před cílem jen tak tak. Miss out. Next. Další plénink nemáme zatím ještě. Tak, on ten závod bychom měli, co to je šagáry. Ok, jdeme na to. Na konci, to ještě ukázat nebudem, to až potom. Ještě 7 minut už. Ještě bych se zlepit taky sledičku na takovým tyhle díky, tady jen podle si dělat asi bohatě stačí. Děláme ještě samozřejmě spolu na tu čeku a to rozdíl. Ale všechno se těla. Tak, máme tady ještě ty super sportiáky, takže předtím to. To je ten samý závod. Co myslím? Tady hodíme otočky s Anitro. Jo, je to ten samý závod. A tady teď nevím, co tu máme splnit, podíváme se. Jenom vyhrát závod zase, ok. Tady je, přidej bomby. Jenom jiný oponenti, nebo jiný protivníci, bez tak. Jaj, uvnitř ty kokote, tam zavazl teď. Hopla. Tam je to? Jo. Ty vole, to je debil. On mi tam vleze do... No, David Challenge, to je sice pěkný, ale nevyhrál jsem závod. Debil, kdyby mi tam nevlezl, a zrovna před cílem. Miss out. Next, next. Tak si dáme ten závod ještě jednou, no. Play. Musíme vyhrát jenom tenhle závod, já bych to teoreticky aj vyhrál. Jenom kdyby mi tam ten debil nevlezl do cesty, že? Tak dáme ven redpety, šuv, hodíme tam ne driftíka a nabereme nitropeck. Břízk, neotravuj tady ty vole, zavazíš, tebe zlikvidujem, tak nezlikvidujem, šuv, teď tě zlikvidujem, hopla, nitro, podjedem ho přesně jako v nitropecku, ne, jako proč vás vysílá, jak ho to tam podletě, ten kamion. Dobrý záběr to byl, jak svíňa. Tak, o, fakrně, tak. To je hajzl, pojď sem ty svíňo. Tak, se likvíduje, škůh ho tam. Jaj, posralo se to, já jsem chtěl jít na ten skokanek. Tak, jdeme, třetí, čtvrtý, no. A hodíme to tam, tak, nitro. Co ty tady zkoušíš za kaskadery? Hopla! A zase, no, tentokrát nejsem třetí, ale druhý, takže to už je pokrok. Nevadí, next, next. Miss out. Next. Máme si na čas. Oh. Takže dámy a pánové, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak mějte like a odběr, pokud ne, tak mějte dislike, mi to vadit nebude.
Pokud nechcete přijít o mé další vydání ze série Asphalt 9 Legends, tak vedle odběru máte malinkatý zvoneček, když na něho kliknete, tak nepřijdete o mé další vydání ze série Asphalt 9 Legends. Takže děkuji vám, že jste se na mě dívali dneska a uvidíme se příště. Zatím čus, Speedy se s vámi loučí, čau.